Ahoj, děti, jsme na straně 7, nadepsané A7, a budeme pokračovat třetím cvičením. A když se na něj dívám, tak ono vypadá vlastně stejně jako druhé cvičení. Tak to uděláme jinak. Samostatně. Přečtěte si zadání a zkuste vyřešit samostatně, přerušte video. No a až to budete mít hotové, tak znovu puste. No a porovnáme svá řešení. Prosím, dejte se do práce. Tak bez vám, nejdříve jste si přečetli zadání. Vybarvi políčko A6, E6, I6, O6, U5, U6 a poté vybarvi souměrně podle osy. Takže nejdříve najít ta políčka a potom ještě vybarvit další políčka, která jsou souměrná podle osy. Takže jdeme vybarvovat. A6 políčko, řádek A, sloupeček 6, E6, E6, I6, I6, O6, O6 a pozor, tady budou U2, U5, takže U5 a U6, U6. 6. A teďka vybarvy souměrně podle osy. Tak, souměrně podle osy. To znamená na druhou stranu, na pravou stranu od osy to, co je nalevo. A6 přeneseme na A7, E6 na E7, I6 na I7, ano, vždycky je to u té osy, O6 na O sedm a tady jsou dvě. Jedna, dvě. Takový velký klobouk, nebo vlastně nohy. Kle. Dobře, tak jak to vypadá, necháme být, ale podíváme se ještě na řešení. Jo, máme to stejně, vy také. Bezva. Tak takové jednoduché úlohy na osovou souměrnost. Takhle se to jmenuje. Už zvládnete.